Rozpoznat profesionálního fotografa bylo v minulosti jednoduché. Poznali jste ho díky obrovskému fotoaparátu, který sebou vláčel. Co ale dělat v době, kdy jsou profesionální fotoaparáty neuvěřitelně malé a lehké a nebudí tolik pozornosti, po které fotografové tak touží? Po pečlivém zkoumání a pozorování jsme našli řešení. Představujeme fotomaják. Nepřehlédnutelný doplněk k fotoaparátům Olympus Pen a OMD, které mají kvalitu zrcadlovky, ale jsou příliš malé a nenápadné. Díky fotomajáku nenecháte nikoho na pochybách, že jste profesionální fotograf. Pro všechny případy jsme tuto informaci vygravírovali na přední část helmy speciálním písmem, které jsme vyvíjeli více jak 2 roky, abychom dosáhli ohromujícího profesionálního vzhledu. Fotomaják. Získejte tolik pozornosti, kolik si zasloužíte. Myslíte, že dokážete rozeznat fotografie z aparátu Olympus OMD a z běžné digitální zrcadlovky? Otestujte se a vyhrajte nový Olympus OMD EM10 i s fotomajákem.